video, jelikož vidíte, že je tady se mnou dneska brácha a je tady taky tentokrát i malá Johanka, tak bude zase challenge. A tentokrát jsme si pro vás připravili ochutnávací challenge a je to taková ikeácká verze švédských pochutin, protože nevím, jak moc ty švédské speciality v IKEA jsou opravdu švédský, ale jelikož nemáme žádné jiné možnosti, tak musíme využít tyhle. Proto říkám ikeácká verze švédských pochutin. Máme tady slané věci, sladké věci, spoustu pití, nějaký alkohol, tak uvidíme. Zkusíme to ve třech tentokrát, samozřejmě alkohol mi Honka nebude. Takže asi začneme těma sladkýma. Jako první, tak tady mám ovesný sušenky bez cukru. Mami. Kakor havry. Kakor havry. Takový cookies. Jo, taková tlustší. Cookies. Ale cookies. To nejdu. Moc pěkně to voní. Moc pěkně to voní. Opravdu ovesnýma vločkama. Strašně suchý. Je slaný. No je to bez cukru, takže to je takový jako bez chuti. Jo? Juk. Je to takový hodně moc zdravý, no. Trošku, no. Jako nic moc. Jako, ani Johan se to pasuje. Není to dobrý. Ten nejde dobrý. Ne? Tak musíme si něco jiného. Tam bombonek. Bombonek. Takže další, co máme, jsou zázvorové perničky s mandlemi. Perničky. Jsou hodně placatý, ale už je po tom otevření cítit hrozně moc ten perník. Přesně tak. Já jsem měla takovou velkou, jo, co to je, velkou plechovou dózu, plnou tady těch perníčků. Perníčky jsou taky tenunký. To jsou úžasný. No. Co dobrý, jo? Jsou to ty? No, to je super. Není to ten měkký perník. Hodně suchý. Jsou ty tvrdý. A jsou moc dobrý. Jsou to opravdu malinký kousičky. Kousičky těch mandlí, ale hlavně je cítit ten perník, ten s tou zázvorovou příchutí trošku. Já miluji perník, takže to je super. Tyhle jsou moc dobrý. Ty jsou super. 5 z 5. to předtím tomu bych dal tak klik, tady tomuhle. Tak když někdo třeba má radši jakoby méně sladký, protože ty perníky jsou poměrně dost sladký, když má někdo radši nesladký věci jenom ke kafe nebo tak, tak dobrý, no, nebo ty zdravější, samozřejmě tohle nebude asi úplně moc zdravý. No, hodně mě to zklamalo, teda ta krupičná, nebo co to je, ovesná. Sušenko ne, to je, to chutná. Já bych tomu dal tak 2,5, ne, 2 z 5, tak. Ty se budeš ty bombonky. Kolik jich bych tomu dal? Těm ovesným? Těm ovesným taky, no, tak nějak 2. A tady těm, no, všech 5. A těm perničkům, tak těm určitě 5. Vydrž, bombonky budou na za chvilku. Teď máme sušenky, takový, jsou to vlastně jakoby 2 druhy. Jedny jsou s čokoládovou náplní a druhý jsou s malinovou náplní. Je to vlastně jako lodnecký. Čokoládový. Já vím, ty chceš čokoládový. Taky jsem měl čokoládový. Když to bylo chodem jako lidnický s čokoládou, tak to byl luxus. Spíš to bude asi jako sušenka. Pěkné sedíčko. Tak disco prostě. A vrchní ten plátek je světlý a spodní plátek je jakoby tmavý. A je uvnitř ta čokoládová náplň. Tak ťuk. To je já. Super. To nevím. Ta čokoláda je divná teda, ale ta je hodně nougátová. Spíš jak nougátový krém, než jako čokoláda. Prostě jak disco bych řekl, že to je. Disco. Ale to je náplně teda. To je víc nougátová. Hodně nougátová. Jo, 5 z 5, no.
Určitě. Chutná ti to, Johanko? To dobrý? Jo, dobrý. Tak zkusíme ty malinový. Jo, to má bílou náplň. A na ty bílý náplni je ta malinová marmeláda. Aha. Takže zase. A tady to už je celobílá. A uvnitř je marmeláda. To bylo, že mě hodně připomíná Linecký, ale je tam ještě ten bílej krém jako bonus. Mhm. To je mnohem víc připomíná Linecký. To ano, určitě. Ale to moc dobrý. To je lepší než to čokoládový. To jsem to chtěla říct. Tady mě chodná ještě víc než to, než to čokoládový. Ovesné kuličky obalené v kakao a kokosu. Kokova je to? IKEA brand. No. Hand me that shit. Tady si... Hand me over there. Co jsi to obsložila? Hodně čokoládový. Jo, jo. Ten hromádka. A neřekla bych, že to je z ovesný, teda vodka vůbec. Mm, no. Teda, taky bych neřekl. Ne? Ahoj. Neuchutnej. Jste neuchutnala ani? Ne. Mhm. Má to už nějaké krémiště. Mhm. Takový v sobě. Krémový vníček. Těmhle bych dala taky 5 z 5. Ty jsou moc dobrý. Super. Mhm. Možná i 6 z 5. Ale pokud nemáte rádi sladké věci, tak tohle je trošku na té škále těch sladších věcí. Bude si pohledat na tady tomhle hnusnu. Ne, to není úplně hnus, ale... To je nehezký. Je to suchý. Nemasný, neslaný. A poslední z těch sladkých věcí, tak tady máme tohle balení punčových řezů, takových malých. Já jsem si myslela, že to je vyložené jenom v IKEA, ale zrovna tady u těchhle punčáků jsem si téměř jistá, že jsou opravdu jakoby i to je švédská věc, že to tady ty zelený vlastně napůl, nebo omočený, já už říkám jak Johanka, namačený v té čokoládě. Tak jsem je viděla i na svátečních stolech, jako ve Švédsku, co mám známo ze Švédska. Pokud to teda nekupoval v IKEA. To si píše. Když jenom po tom otevření, tak je strašně moc cítit to punčový. Já to necítím. Ty to necítíš? Tak si chtěl to... Vím teda... Zdravou zelenou barvu. Tohle už znám, takže vím, že tohle je strašně dobrý. Strašně sladký, ale hrozně dobrý. Je to vlastně punčák. Mm-hmm. Kdo znáte punčák, tak víte, co to je. Má stejnou náplň jako ta hrouda. Ale je vlastně ještě obalená navíc v marcipánu nebo v něčem takovým. Dobrá, špůňa. To je, to nežel. Ale ochutnáváš, ale nesnědla si nic. Tohle teda rozhodně 5 z 5, a tohle teda zrovna znám, ale chtěla jsem to ochutnat. Určitě, taky 6 z 5, rozbili jsme škálu úplně. Naší hodnotí z škálu. Takže teď se přesuneme k likvidům, nebo k tepným věcem. A je tady... Elderflow, co se... Je to vlastně pitíčko. Mělo by to být organický pitíčko z bezového květu, to je to světlej, a z brusinek ten červený. No, chudná to zajímavě. Nevím, k čemu bych to popsal. Jak nějaká kytka, nebo... To je ten černý bez, nebo? Když si pozbíráte prostě květy černého bezu, a což už je teďka pozdě, a uděláte si z toho pitíčko, tak to bude stejné. Není to, nemá to bublinky, to je... ani to není nějak extrémně sladký. Je to brmé, jak se to jmenuje? Jsi to pila pro na ruku. Tady ten červený je prostě... Brusinkovej. Brusinka, ano. Se nemám vzpomenout na to. Super. Podstatně sladší. Mě víc chutná ten bezovej teda. Je tomu bezový, mu bych dala 5 z 5. Mě chutá. 5 z 5, no, já bych tomu nedal moc 5 z 5. Bych tomu dal tak... Jako byli dobrý, ale nic jako zvláštního. Mě to chutná víc než ty takže klasický. Takže tak 3 z 5 v průměru prostě. Mě to chutná víc než ty klasický pitíčka. Já jsem dlouho nepil, takže se dá koupit. Ale je pravda, že ty naše jsou hodně sladký. Zůstáváme u těch tekutin a přejdeme na ledový čaje, což jsem třeba vůbec nevěděla, že v IKEA prodávají. A nejenom obyčejný ledový čaje, ale tyhle ty dva. Je to ledový čaj s příchutí borovice.
A ledový čaj, ten tmavší. Jo. A ledový čaj s příchutí břízy. Břízy? Břízy? Brzy. Břízy. Takže jsem zvědavá, jak to bude chutnat. Jo, hodně, vůbec to není sladký, ani trochu. Vůbec. Spousta těch, spousta ledových čajů tak je hodně slazených, tohle není asi vůbec snad, nebo není, jestli je... Není, ani tak... trošku. Vůbec tam cukr není vůbec cítit. No, jsou tam nějaký sacharidy, ale není to jakože... Není to sladký vůbec. Bříza, takže bříza, ta byla bez cukru taková... Prostě jak voda, nebo čaj bez cukru. Prostě. Vyloženě no. Takový čaj, příjemný. Ledový čaj. Příjemný. Že to smrdí jak záchod. To je hnus. To je jaký jehličí. To je borovice. Jaký jehličí, já to nechci pít. Ta vůně je taková trošku... Ale jsem se mě dělá zle jako z té vůně. Protože si prostě představím tu... Ono je to v tom i cítit. Jo, když tak se napíše, to asi tak to má trošku nakyslej ocásek s tou borovicí. Fuj, tak to je hnus. To pít nechci, ani náhodou. To je hnus. Fuj. Oh, fuj. To je hnusný. Má to hodně, si to do, hodně, silný, do hodně silnou příchuť té borovice. Prostě, kdybyste... Jak smůla z borovice. Prostě. Jo, smůla, jehličí, kdybyste prostě volizovali strom, bych věřit, že jste šli ven a volizli strom. Pěkný hnus. A teď to můžeme zkusit zalít ještě jedním nealkoholickým. To je alkoholický? To je no, dobře, no, jako... Dobře, téměř. Tam jednu desetinu procenta alkoholu. Takže tohle měl být jablečný cider. Mně se hrozně líbí ty jejich balení, že tam je taky to roztomilý jablíčko. To je super. Ještě jsem to trošku rozštěrkala. Je to v plechovce, zase mělo by to být z nějakého ekologického asi hospodářství. Tak uvidíme. Je to perlivý? Jo, je to. Voní to lehce jako jabko, ne moc silně, jenom lehce. Prostě jak jablečný džus. Nemoc silnej. A s bublinkama. Takže jablečný džus s bublinkama. Přímo jako. Nevím, no. Jako víc mě třeba chutnají ty jabkový sidery, třeba ten Strongbow, ten mě chutná mnohem víc. Než a ten je hodně silnej. Tady to, ne, to je pravda. Je... Oproti Strongbow, tak je to takový lehký. Ale no, mě to chutná. Už jsem to měl, teda já už vím, jak to je. Jo, já jsem taky už černý. To... A teď jsem prosadil. Jsem spoiler. To je ten černý. Je hruškový cider. Jo, tak teď jsem neměl, ale jsem měl jabkovej. Ten. Jo, je to cider. Hruškový. Protože to je zase taková rostomilá malá hruštička. A mám takový pocit, že oni tam mají rozdělen tenhle alkoholický, takže ten jeho kde dostane. Má to 4,5 volume. A já mám pocit, že... pokud i u těch jablek, že i ty jabkový, pokud je s tím alkoholem, tak je ten černý a ten co je... Proč to dáváš? A ten bez alkoholu tak je bílej. Zkusíme hrušku. Zase... Je tam prostě cítí zkvašená hruška. Zkvašená hruška. Je to zase perlivý. Je to hodně, je to jak kdyby to byl burčák nebo takový šumivý víno. Ano, burčák, no. Šumivý víno z hrušky, no. Hodně to připomíná burčák. Tady to mi chodnalo víc ten, než ten... Apple cider. Cider. Bombonky. Ještě jednu věc a pak budou bombonky. Poslední nápoj, alkoholický. Tak máme pivo. To se prodává v IKEA. Je to bombonky, tohle... All use lager. Lager beer. Taky má 4,7. Odhodla jsem se nové o tento váč? Ano. Střih. Ula? Ula. Tak. Ula. A teda lager beer. Lager beer můžeme. Má, v IKEA mají variantu tmavou i světlou. Tohle je ten světlý pivo. Možná bych ho přirovnala k Heinekenu nebo ke Kozlu. Protože má taky takovou trošku hořčí chuť než... A mají to k sobě blízko. Jo, mají no. Nízozemí, jo. No, to je pravda. Norsky to není švédský. Ale dobrý. Jo, ne. Jo? Jo? Jo, norsky. Ne, to je švédský. A, tak švédský, jo. Ale dobrý pivo, takže já bych mu dala... mám piva docela ráda, tak dejme tomu 4,5.
Jo, mě chutnalo, no. Mě to jako připomínalo ten Heineken, takže a já Heineken mám rád zbožňu, takže asi tak 4,5 z 5. Ještě než přejdeme na ty bombonky, co tady Johanka pořád kolem nich vyvádí, a s největší pravděpodobností bombonky budou v druhé části, protože už tak to video bude strašně dlouhý. Nicméně zakončíme tohle video dvěma vyloženě čistě slanýma věcma. A to jsou knekebroty. Vlastně tady jeden balíček, takový trošku pochmudlaný, ale je pořád v pořádku, jsou jakoby opečený půlky malých chlebíčků. Rozpolená bolička. Jelikož je to celozrnný chleba, no. Jelikož je to celozrnný chleba, tak si to podle mě i hodí, jako když chce někdo jíst trošku zdravěji. Je to prostě usušený chleba, takže to nemá jako žádný příchuť. Úplně stejně, ne? Jak takový ty tyčinky suchý, dlouhý, tlustý. Grahamový tyčinky. Jo, stejně tak. Mně se líbí, že si na tohle můžete dát cokoliv, ráno, marmeládu, máslo, sýr, záleží prostě, co chcete. Je to suchý, potřebuji to něčím zapít. A já, když jsme u těch knekebrotů, tak tady dám ještě jeden, ten se jmenuje knekebrot dill. A je to knekebrot s různýma semínkama, s mákem, se slunečnicovým semínkem a hlavně, co mě zaujalo, byl kopr. Takže já jsem v životě neměla knekebrot s koprem. Tohleto se opravdu blíží tvaru jako knekebrotu, jako všichni znáte, je to placička, taková ten obdélníková tvrdá. Takže takhle, takhle je velký ten chlebík, poměrně dost velký oproti klasickému knekebrotu. Hodně kopru, hodně, jak se to jmenuje, sezamový semínka. A trošku máku. Nic pro lidi s protézou. Hodně to dej. To nechutá. Ne, nechutná ti to. A močit v čokoládě, to je dobrý, no. A hodně to zdraví. Mám omocím. Teda na můj vkus je moc tenkej. Já jsem zvyklá na knekebroty, které jsou trošku silnější. A ne tak moc tvrdý, určitě. A hodně tvrdý. Ale ten kopr je velice zajímavá kombinace. Já nejsem extra velký příznivec kopru. Ale není to špatný vůbec. No. Už jsem měl i lepší. je to suchý jak. Takže tohleto jsme skončili. Všechny tady věci, co jsme měli samostatně. A teď máme tady takovýhle velký balíček čistě bombónku, Johanko.